Dobrá zpráva. Podcast Rekonstrukce státu k aktuálním tématům české politiky. Dobrý poslech vám přeje Martin Luhan. V exekuci je více než 720 tisíc Čechů. Většina má exekucí hned několik. Celkový počet exekucí vymáhaných soukromými exekutory přesahuje neuvěřitelných 4 330 tisíc. A politici teď mají po 20 letech jedinečnou příležitost zasadit se o odstranění korupčního prostředí v exekucích. Vítám v Dobré zprávě garantku programu Zadluženost Centra Rubikon Pavlu Ašermanovou. Dobré ráno. Dobrý den. A právníka Rekonstrukce státu, který pracuje na projektu Exekuční neřád, Věnka Bonuše. Věnku, dobré ráno. Dobré ráno. Vy v Rubikonu pracujete s lidmi s trestní minulostí. S tou je, předpokládám, problém s dluhy a exekucemi velmi úzce propojen. Jak tedy vypadá taková typická oběť dluhové pasti, jak vy ji znáte? No, my pracujeme s lidmi s kriminální minulostí, nepracujeme s nimi jenom co se týká dluhové oblasti, ale pomáháme jim vůbec v tom životě po propuštění a v návratu do společnosti. A jak vypadá oběť dluhové pasti? Já si myslím, že ta s kriminální minulostí vypadá velmi podobně jako z běžné populace. U lidí s kriminální minulostí tam jsou prostě navíc ještě dluhy a potíže, které souvisí s trestnou činností. Jinak ty dluhy, které mají, jsou často velmi, velmi obdobné všem jiným lidem, kteří jsou prostě chudí a půjčují si. Lidé s trestní minulostí občas mívají třeba větší tendenci riskovat a nepřemýšlet nad následky svého chování, takže tam někdy bývají ty dluhy ještě tak jako trochu nezodpovědnější, bych řekla, ale nedá se to asi přesně takhle říct u všech. A jak tedy vypadá ta dluhová past i u těch ostatních, nebo prostě obecně, jak se člověk do té spirály a k té exekuci dostane, aspoň jak víte ze své praxe nejčastěji? Těch cest je určitě mnoho a taková ta jedna z těch typických cest je, pokud ten člověk nemá žádnou rezervu, nemá žádné peníze stranou, že je od výplaty k výplatě a pak se mu stane nějaká nečekaná událost. To je velmi častý vstup do dluhové pasti. To znamená, že potřebuje si půjčit na nájem, potřebuje si půjčit na běžný život. To je jedna z možností. Další z možností je, že ten dlužník původně se mu celkem dobře daří. On si půjčuje peníze na vybavení bytu, půjčuje si peníze na auto a pak se mu přestane dařit. Pak se něco stane, rozvede se, přijde o práci, přestane se mu dařit. Zase vždycky je na začátku nějaká chyba toho člověka. Nebyl pojištěný, neměl peníze stranou. Na druhou stranu nemusí to být chyba velká a někdy ty neočekávané události jsou tak zásadního rázu, že je těžké je prostě se na ně být připraven dopředu. A existují tedy nějaké instituty, a teď tím myslím zákony v podstatě, které by takového člověka chránily, nebo naopak v dnešním právním řádu nějaké takové instituty v současnosti chybí? Před nezodpovědným zadlužováním se toho člověka moc neochrání. Co se zlepšilo za celá ta léta, tak určitě celé to prostředí úvěrů. Ne, že by teď bylo skvělé, ale je podstatně lepší, než bylo třeba před 10 lety. Čím? Ten rozdíl je veliký. Už jenom v tom, že se pro poskytovatele úvěrů stanovily přísnější podmínky. Mají povinnost registrace, dohlíží na ně Česká národní banka a dále jsou omezené takové věci jako smluvní pokuty ve spotřebitelských smlouvách anebo používání rozhodčích doložek ve spotřebitelských smlouvách. Tohle se stalo ale až vlastně od prosince roku 2016. Do té doby tam tyhle vlastně takovéhle bariéry nebyly a to prostředí u nás bylo takové divoké v tom, jak se tady úvěry poskytovaly. Tak to je tedy fáze, kdy by člověk mohl spadnout do té dluhové pasti a teď dejme tomu, že se z ní chce nějakým způsobem, říkám to obrazně, ale možná to tak je opravdu reálně vyhrabat. A tam má nějaké možnosti, nebo tam také vidíte chyby v našem exekučním řádu a v našem exekučním prostředí? Velmi záleží na tom, jak hluboká je ta past, kolik vlastně ten člověk dluží a komu dluží.
jsou úvěrové společnosti, nebo byly takové úvěrové společnosti, oni pořád ještě jsou, když teď se musí chovat alespoň trochu slušněji, které opravdu ty lidi do těch dluhových pastí skoro strkaly. Jo, nebyli to tak všichni, nedělají to všichni. Někdy se stane, že se člověk dostane prostě do dluhů a stačí pár let, kdy se uskromní, splácí, nechá si líbit exekuci na mzdu a podobně a třeba se z těch dluhů i dostane. Pokud se ale někdo půjčoval u firem, jako byly firmy třeba Profi Credit nebo Profi Debt, tak se velmi často stávalo, že ten člověk půjčil si například 40 tisíc a i při snaze splácet, alespoň něco splácet, tak ty dluhy rostly rychleji, než on je splácet dokázal. A v takovém případě on se sám z té dluhové pasti prostě nemůže dostat. Instituty, které teď tedy jsou diskutovány a třeba i částečně předloženy v tom současném návrhu, který prochází sněmovnou, tomu můžou z vašeho pohledu pomoci? Mám tím na mysli třeba teď chráněný účet. Já jenom tak jako přemýšlím nad tím, že ta novela exekučního řádu prošla už tolika obměnami a takovým kolotočem, že ono se z toho trošku teď už jako hůř vybírá, co by tam mohlo být to, co pomůže a co by tam mohlo být to, co uškodí. Už je to takový trošku guláš. Co by jednoznačně pomohlo, tak pokud by byl stanoven princip jeden dlužník, jeden exekutor. To je bez debat. Ono by to navíc totiž ještě pomohlo i těm ostatním opatřením. Jako jste třeba zmínil ten chráněný účet, který je určitě skvělé, že ho sněmovna schválila i Senát. Teda Senát chtěl jinou variantu, která by byla lepší. Nakonec jsme rádi alespoň za něco a uvidíme, jak to bude fungovat. Ale i ten chráněný účet by samozřejmě lépe fungoval v tom principu jeden dlužník, jeden exekutor. To znamená, že se na jednoho dlužníka nemůže sletět více exekutorů. Přes 450 dní ležel ve sněmovně návrh novely exekučního řádu, než na té mimořádné schůzi ještě přerušované, pokud se nepletu, nakonec došlo ke schválení ve druhém čtení. V jaké podobě tedy jde mezi sněmovní odborníky, abych tak řekl, tedy do výborů, Věnku? V jaké podobě tam ten návrh teď dorazí? Tak základem té novely je, řekněme, nová verze vládní novely, která byla ještě předložena před zhruba 2 lety. Na ústavně právním výboru byl přijat takzvaný komplexní pozměňovací návrh, který vlastně tu vládní novelu zásadním způsobem pozměnil. Takže máme nějaké nové pozměněné znění a k tomuto novému znění ještě přibylo asi 30 dalších pozměňovacích návrhů, o kterých budou poslanci rozhodovat ve třetím čtení, které proběhne zhruba za měsíc a půl. Předtím ještě proběhne znova ústavně právní výbor mezi druhým a třetím čtením, který bude především schvalovat proceduru hlasování a doporučovat poslancům na plénu, které pozměňovací návrhy mají přijmout a které ne. A ta podoba výsledná té novely exekučního řádu je hodně odvislá od toho, co se právě stane na tom třetím čtení, protože ty pozměňovací návrhy jsou skutečně velice významné, mohou jít, řekněme, oběma směry, jak může dojít k zásadnímu zhoršení toho, co je předloženo, tak i k zásadnímu zlepšení. Čím? Jaké jsou ty obsahy těch pozměňovacích návrhů? Tak ten nejdůležitější pozměňovací návrh, který je načten dokonce v několika variantách, by zavedl takzvanou teritorialitu exekutorů. Ta je právě spojená i s tím principem jeden dlužník, jeden exekutor, o kterém mluvila kolegyně. To je ta nejvýznamnější změna, která může přinést, řekněme, nejlepší benefit pro nejen teda dlužníky, ale vlastně pro celý ten systém. Jednak i pro věřitele, protože to může posílit vymahatelnost především dluhů těch menších věřitelů. Dále to odstraní zcela zbytečnou administrativní zátěž, která dneska v tom systému je. Dneska se úplně stejné úkony duplikují. Jeden exekutor požádá katastr, aby řekl, jestli dlužník nemá jako nemovitost, pak to dělá druhý, třetí, pak to dělá pátý a desátý a katastr všem těm exekutorům říká, ano, jasně, poskytneme vám informace, vůbec nám nevadí, že vám poskytneme úplně stejnou informaci jako všem těm exekutorům před vámi. Tohle to se děje i na dalších úřadech, nejde jen o katastr, jde především ještě o zaměstnavatele, kteří vlastně musí nést zvýšené náklady za to, že vůbec zaměstnávají nějakého člověka v exekuci. A jak ten člověk v exekuci může splatit ten dluh? No jenom když má práci. Ale pokud je vlastně my takhle
tolik stěžujeme těm zaměstnavatelům, aby zaměstnávali takové lidi, tak vlastně znemožňujeme nebo znesnadňujeme vůbec splácení těch dluhů. Takže to systémové nastavení je skutečně nesmyslné, absurdní, to potřebujeme napravit a napravit to lze, jde to napravit legislativně. Máme vlastně velké štěstí, že vlastně jako tahem pera, řekněme, a hlasováním na třetím čtení můžeme odstranit z toho systému ty naprosté absurdity, můžeme odstranit velkou byrokratickou zátěž, můžeme odstranit korupční prostředí. To je celkem mimořádná situace. Obvykle je to tak, že schválení zákona je jenom nějaký první krok a pak ještě potřebujeme pracovat dál v rámci exekutivy, aby vůbec se třeba nějaká změna prosadila. Tady máme šanci tu změnu prosadit skutečně jenom tím hlasováním na třetím čtení. Autor mapy exekucí Radek Hábl v dobré zprávě před časem zdůrazňoval, že současný systém vytváří podhoubí pro korupci a nebezpečné vztahy mezi věřiteli a exekutory. Ty jsi to taky zmiňoval. Čím se to tedy teď zlepší? Jaké jsou příklady takových vztahů a co se může změnit? Ten hlavní problém, který jsme, řekněme, způsobili před asi 20 lety, je, že jsme pustili tržní prostředí do výkonu veřejné moci. A teďka tam vlastně působí neplechu. A ta neplecha spočívá v tom, že exekutoři, ty by měli vlastně vykonávat spravedlnost. Samozřejmě dluhy se mají platit, s tím všichni souhlasíme, ale zároveň se mají platit způsobem, aby to úplně toho dlužníka nezlikvidovalo, aby vlastně mohli splácet třeba v budoucnosti, aby se ty vztahy nakonec nějakým způsobem narovnaly ve společnosti. A nicméně v současnosti je ten exekutor závislý finančně na věřiteli. To znamená, že on nemůže ani naplnit tu zákonnou povinnost nestrannosti a nezávislosti, kterou mu ukládá zákon. Je to vlastně fakticky nemožné, protože on působí v systému, který to neumožňuje. A ten důvod, proč on je závislý, je právě to, že on funguje jako podnikatel a zároveň věřitel si může exekutora vybrat. To znamená, on se musí těm věřitelům podbízet, on se musí ucházet o ty zakázky, které ti věřitelé mu mohou dát, a v tom vlastně spočívá moc toho věřitele. A tento vlastně nezdravý vztah mezi věřitelem a exekutorem vede k tomu, že ty velcí věřitelé, ti institucionální věřitelé, mohou, řekněme, donutit toho exekutora, aby podepsal smlouvu, která, řekněme, na hraně zákona, anebo je za tou hranou. A v tom vlastně spočívá ta korupce, přičemž tady ta korupce je specifická v tom, že netratí tady daňoví poplatníci, nejsou to veřejné peníze, tratí na tom, řekněme, ty nejslabší ve společnosti, ty ohrožené skupiny, což teda rozhodně nepovažuji za nějakou přilehčující okolnost. V této fázi je tedy zákon mezi druhým, nebo návrh zákona mezi druhým a třetím čtením, a když projde bez jakýchkoliv pozměňovacích návrhů, odstraní se tohle korupční prostředí? Ne, zůstane to při starém. Potřebujeme, aby byla přijata jedna z těch, řekněme, lepších verzí teritoriality, ať už čistá teritorialita nebo spotřebitelská teritorialita, a v takovém případě toto korupční prostředí bude odstraněno. Já bych usoudil, že ti velcí exekuční neřádi, tedy ti, kteří tyjí z tohohle korupčního prostředí nebo z toho nastavení toho systému, exekuční neřádi je nazýváte v tom společném projektu, tak bych usoudil, že se věnují především velkým rybám. To by ostatně bylo takové racionálnější podnikatelské chování podle mě. Ale je to tak tedy, že tyhle chyby v systému, o kterém mluvíme, dopadají i na drobné dlužníky? Předpokládám, že mezi vašimi klienty budou spíše takový, Pavlo? No, oni se ti velcí exekutoři samozřejmě víc věnují velkým rybám, ale těmi velkými rybami myslíme velké věřitele, ne velké dlužníky. Jo, to pro toho exekutora je strašně zajímavé mít velké věřitele, jako jsou banky, zdravotní pojišťovny, jako jsou města, soudy. A tyhle věřitelé pak ale vymáhají většinou po těch velmi obyčejných dlužnících a ne nějakých jako velkých dlužnících. Nevymáhají po firmách. To znamená, že dopadá ten nejtvrdší způsob většinou dopadá právě nebo se používá u vymáhání těchto spíš drobnějších dluhů. Závěrečné ještě lobistické okénko věnku. Jaké jsou teď postoje stran, jaké jsou šance na přijetí těch zmiňovaných pozměňovacích návrhů a na to, že se třeba stihne novela exekučního řádu schválit a projít senátem v letošním roce, respektive v tomhle volebním období sněmovny?
Tak samozřejmě těch pozměňovacích návrhů je celá řada. Pokud mluvíme přímo o teritorialitě exekutoru a principu jeden dlužník, jeden exekutor, tak tam je zcela jasná podpora Pirátů a STAN. Dále, řekněme, převážná část ČSSD podporuje teritorialitu, KSČM, SPD, řekněme, říká, že podporuje teritorialitu, ale SPD je poněkud nepředvídatelná, plus oni ještě vlastně spíše prosazují tvrdší řešení v podobě zestátnění exekutorů. Dále jsou tam lidovci, kteří jsou velmi jasně pro teritorialitu. Dále ještě TOP 09, ta, řekněme, je ochotná přistoupit na spíš nějakou kompromisní variantu v podobě spotřebitelské teritoriality, pokud se něco nezměnilo teďka v poslední době. Dále je tam ANO, které je spíše proti principu teritoriality, byť možná ten postoj není až tak jednotný v rámci celého ANO, ale dosud vždy hlasovali jednotně. A dále ODS, která je, řekněme, spíše striktně proti, byť je to trošku škoda, protože zavedení teritoriality a principu jeden dlužník, jeden exekutor by především pomohlo podnikatelům, zaměstnavatelům. Vlastně ODS má šanci odstranit byrokratickou zátěž pro lidi, kteří dávají ostatním práci, a to si myslím, že by poslanci ODS měli zvážit, že to může být něco, co může být pro ně zajímavé. V dnešní Dobré zprávě byli hosty Pavla Ašermanová a Věnek Bonuš. Díky vám za to a naslyšenou. Děkujeme. Děkujeme za pozvání. Končí Dobrá zpráva, podcast Rekonstrukce státu. Budeme rádi, když naši činnost podpoříte nejen poslechem, ale i finančně. Zapojte se na webu rekonstrukcestatu.cz.